Jedna z nejspornějších věcí probíraných na Praze 4 je rekonstrukce a prodloužení tramvajové trati na Pražského povstání. A na ní se dnes podíváme. První sporná věc je magistrála. Část lidí by ocenila, aby tramvaje křižovaly magistrálu úrovňově, a to jak v ulici Táborské, tak v ulici Na Veselí. To by znamenalo použitelnost prostoru pro chodce, ale nejspíše zdržení automobilů. Dnes náměstí Hrdinů, do kterého ústí výstupy stanice Pražského povstání, funguje především jako mimoúrovňová dálniční křižovatka s nájezdy a sjezdy. Snahy o zvelebení tohoto místa nebyly vyslyšeny, a proto proběhne rekonstrukce tohoto prostoru bez jakékoliv změny. To ale až za pár let. My se podíváme na to, co probíhá teď. Za prvé je to rekonstrukce tramvajové trati od náměstí Hrdinů po vozovnu Pankrác. Zde býval starý a velice hlučný povrch, který bylo potřeba vyměnit. Protože je tento úsek velmi krátký, není podle dopravního podniku potřeba zavádět náhradní autobusovou dopravu. Většina této oblasti je totiž docházkové vzdálenosti od zastávky Pražského povstání, Pankrác či zastávek Sdružení a Jezerka. Byť je tento úsek jeden z méně využívaných cestujícími, tramvajemi je využit velmi zásadně. Může za to právě vozovna Pankrác. Kvůli uzavření této tratě vyvstává v poslední době častý problém přesunu tramvají z vozovny. Tramvaje tedy teď vyjíždí z jiných vozoven a některé tráví noc na smyčce nádrží Braník. Druhá část spočívá v prodloužení tramvajové tratě. Ano, po 9 letech se prodlouží v Praze tramvajová trať. Bohužel teda jen krátký, bezvýznamný a provizorně působící úsek na Pankrác. Zde již trať dříve vedla, a to až na Kačerov. Bohužel komunisté měli úchylku v tom, že rušili tratě, pod kterými vedlo metro. Dnes už víme, že je to chyba, a že souběžně vedoucí tratě jsou hojně využívány, a proto je obnovujeme. Zde bohužel je na Pankrác. Původní plán prodloužit trať až na Budějovickou byl zablokován automobilům nakloněnou radnicí Prahy 4 kvůli úbytku parkovacích míst. Dnes bude trať na Pankrác prakticky zbytečná. A ještě jeden aspekt, který jsme nezmínili. Při výluce je použit Californian. Tedy se na lince 18 můžou objevit pouze obousměrné tramvaje. Jo, a vlastně pomalu se na ně zvykejte, protože pokud bude 18 prodloužená až na Pankrác, bude tam ukončena právě kolejovým přejezdem. Jinak na výluce není moc co hodnotit. Výměna kolejí je určitě potřeba a synchronizace s položením nové trati na Pankrác je povedená. To důležité, tedy změna náměstí Hrdinů a rekonstrukce Táborské ulice, která je též ve špatném stavu, přijde později.